Já vás zdravím. Za chvilku nás čeká vyhlášení vinařství roku a my se dnes dozvíme nominované. Ten letošní ročník má podtitul S láskou k zemi. A já si myslím, že je to dobrý podtitul, protože v málo které oblasti lidské činnosti hraje země, ten malý kousek země, tak zásadní roli jako v pěstování vína. A taky málo kde může být tak veliký rozdíl na tak malé ploše. Tak pojďme se podívat, kdo se letos probojoval do finále. Nominovaní v letošním ročníku jsou v kategorii malé vinařství. Vinařství rodiny Špalkovy z Nového Šaldorfa. Vinařství U Vrbů z Hustopeči. A vinařství Piálek a Jäger taky z Nového Šaldorfa. Pak tady máme vinařství střední. A tady najdeme ve finále tyto tři. Vinařství Godberg z Popic, vinařství Obelisk z Valtic a vinné sklepy z Kutné Hory. A v kategorii velká vinařství najdeme tyto tři finalisty. Château Valtice, vinné sklepy Valtice, vinařství Štěpán Maňák ze Žádovic a habanské sklepy z Velkých Bílovic. Tak se na vás budu těšit 19. února, sám jsem zvědav, jak to dopadne. Na zdraví!